the first time you saw a dinosaur? Hey, Blue. You don't really believe it. It's like a miracle. Something's coming. It's the T-Rex. It's the T-Rex. Stop! It's not a T-Rex. Blue, come with me. You know you can't stay here. Jurassic World, The Island, You're all right. Easy, girl. all of that is in the past. Am I dead? Not yet, kid. I want to show you the future. What is that thing? They made it. Blue. You need to get us out of here. Yeah. Zdravím u nového videa z mého moteku neboli určitě a dneska se podíváme, dneska jsme zase dneska bychom mohli dělat Exotic Birds 8 gunpowder a 1 máme, o 8 gunpowder nemáme, no. Paravana. Ale já jsem přemýšlel o tom, že bychom si mohli dělat normálně zahrádku. Já mám sem tady narvy. Měl to sešit. OK, hoši, tak to si musí radši počkejte chviličku. Kde jste se tady, pane bože, vzali? To mnou záhadně nic nepadlo. Nechal jsem se otevřenou. Můžeme jít hned hledat jejich místa. Ale zatím to teda žádný nevidím, jako. Ale tam je možná, ne, to je to nedoskočím, kámo, a mi za ní. Jak to udělal? To je nic, ale mě necítí k tomu. Prostě. To je tady jen prázdnej, no jenom. To je fakt super. Je? Tak se ukáž. Je to něco? Není. Dobrá. To třeba vytračím. Takže já už se vrátím domů. A pomoc. Bož? Máte moc. Čus? Nažu. Tak. Máme. Jo. To je přesně ono, jak jsem říkal asi při minulém díle, nebo minulém, asi před minulém. Teď můžeme ty vajíčka sem dát. Tak, a potřebujeme ještě redstone. A to už to jede. Nic. Jo? Beautiful.
Gravitace. Dobrý. Takže se nám nespavilo, nevím si říct. OK. Takže teď se aspoň měli ukázku z toho, jak to funguje. A počkejte, já se ještě podívám na ten druhý stroj, jestli tady taky je. Jsem na to, že tady je ten stroj není, který může zvyšovat šance, ale tady není. Takže ho třeba linksu webny a my to dáme. Ne. Jo, hezký tam vzala. Jo, teď vždycky bude, ale tam dělám to. Ne. Ok, já to si se nedostane to úplně půjde, že jo? Jo. Come on, mě. Teď jsem ty skořávky z tvýho vajíčka. Já je nechci. A ty vyšlo ty šance, ne? Počkej, možná by všude bylo jenom 10 nebo 15, prostě není možný jako. Jo, 5 minut, jak to máme ještě času. Možná tu farmu bychom mohli dělat. A nebo budeme hledat vajíčka. Ne, budeme hledat vajíčka. Uděláme tu farmu a co v příštím díle. Ale já se tady mezi tím mám spravu. Jo, že máme stream, že jo. Já se tady budu. Vlastně jednou jsem to se tady zapnout. Čemu na to bez cheatu nejde, čemu na to považuje jako cheat. Ale já ne. Ty zase tady pořád záhledně jak objeví, ne? A regeneruj. Dobře, chlapej, to je super, no já to dostám. Tropika, tak vážně. Ježišmarja, já jsem si dal něco jiného. Jo, východ jsem si dal pryč. Takže jako do domu musím muset lézt. Je to tady pořád furt? Dobře. Ty pojď. Hello, jsem to. Pořád docela času.
rychlost. Nebo se naši rádi pak zlepšili. Možná. Ouch. Ale na tu dílku to bývá docela hodně. Ten hunger. Jako rybě hunger. No mohl by být ten hunger o něco. Buď by mohl být jakože delší, anebo se by jí utíkal. Já jsem si jako pískal. A to aspoň regeneruju. Tady už je moře, takže jdeme asi na druhou stranu. Je to bylo zajímavé. To jsem spíš jenom dál. Já mám takovou smůlu. Já mám lidi dneska takovou smůlu. Hele, to je na co? Dík. Nevím teda, že by to chtěli syrový, ale... Tady jsme v Minecraftu, tady můžeme všechno. Tam bylo, podle mě teďko, víte? Tamhle je, teď jsem ho tam viděl lidi. Jo. A budu si myslet asi odskočit za chviličku. Kingerfisher. Ne. Teď už půjdu na základ, já jsem nedostala už chce. Milý. Hele, tohle další bylo. Že by se to konečně začalo to štěstí. Na to se radši říká slové, jo. Tak ten kohout mám, jo. Ale nejde třeba dát ještě jednou do toho filtru. Teď hodím. Je, super. Jo, to se tam šlo za hashtagy. A teda hashtagy. Tam já nevím, jsem jako jo. To je? Jdeme, no. To je větší problém. Ale je to uděláme. Já už musím na záchod. Uvidíme se na poličku. OK, jsem zpátky. Já jsem chtěla zkoušet, jestli třeba tam můžu dát třeba tuto. Jo, já to můžu přeměnit zpátky. Tak to je dobrý jako, ale... Haha, tak to se ale hodí, jo. A nebo to nejde. Teď se ještě poslednou... Až tam mám to, protože... No. Když to nám to za to určitě udělá na druhé nebo jo. A to udělá z kořápky. Cože, oni jdou taky z kořápky udělá. Ok, tak to nechám dělat. Sakra!
charakteru. Takže pro dnešek by to bylo... Počkat. Super. F7. Jo, takže já vám jestli se to video líbilo, nezapomeňte dát like. A jestli budete těšit, mějte se. Čau. Čus.